Tak jo, tak ahoj, viděl jsem tady jenom taky nějaký mírný zděšení na ten úvodní slide, tak já to zkusím ještě trošku, lidi tohle už vůbec ne, tak takhle je to správně. Tak, nelekejte se, ta prezentace nebo ta přednáška není recyklovaná. Co jsem chtěl říct tady tím, že jsem promotoval pár technologií, je, že pokud budeme něco nasazovat do Kubernetes, tak v zásadě až tolik nehraje takovou roli, na nějakých technologiích, frameworkcích, jazycích to máme postavený. V momentě, kdy tu aplikaci dokážeme dostat do kontejneru, což dokážeme dneska dostat skoro všechno, tak jsme schopni to provozovat v Kubernetes a budeme furt řešit víceméně ty samé problémy. A v momentě, kdy mám vyřešený, tak už potom je to celkem pohoda. Tak, já jsem Honza Smirka, jsem tady z Lintu a po velmi dlouhé době přednáším na poslední sobotě, ale zrovna před přednáškou jsem si všiml, že jsem tak jako v hlavičce, ta fotka je hodně stará, asi tak 5 let, 6, něco takového. Takže s poslední sobotou mám k ní prostě blízko, jenom maličkatý kousek od ní sem. Tak, jak už jsem zmínil, jsem tady z Lintu, jsem vývojář a vyvíjíme dva nástroje, PPC robot a Marketing Miner, který sice teda s toho nemají až zase tak společného, ale rozhodně to jsou zajímavý nástroje pro marketáky, což je ostatně i naše celková specializace. Vyvíjíme, nebo jsme marketingová agentura, která vyvíjí marketingový nástroje. Tak, budu vám dneska teda povídat o tom, jak vzít té aplikaci a rozjet ji v Kubernetes. Je tady nikdo, kdo pořádně neví, co to Kubernetes je, co si pod tím představit? Jo, dobře, tak v tom případě i vám by tato přednáška měla osvětlit, co to vlastně je. Často se vlastně říká, jak je to nástroj na orchestraci a spoustu takových abstraktních pojmů. V podstatě jde jenom o nějakou platformu pro provoz aplikací v kontejneru. Dává vám nějaký prostředky, jak tu vaši aplikaci tam zprovoznit. A hlavně je velmi důležitý to, že to je nějakým způsobem standardizovaný. To znamená, že když máte aplikaci přizpůsobenou pro provoz Kubernetes, tak ji dokážete provozovat jak někde třeba v cloudu, dokážete ji provozovat na vlastním železe, dokážete ji provozovat na vývoji na localhostu, je vám jedno, jestli to do cloudu hodíte ke Googleu, jestli to hodíte do Amazonu, do DigitalOceanu, dneska každý vlastně cloud provider má svoji vlastní distribuci Kubernetes, je to hrozně populární. Takže nejste tím způsobem žádným způsobem jako limitovaný. A velká výhoda je, že všechno je open source, včetně všech těch integrací pro ty různý cloud providery. Takže pokud chcete, můžete si nějaké určitý části do určitý míry přizpůsobit a ohnout pro tu vlastní potřebu. Ale to až asi v momentě, kdy fakt budete mít něco hodně specifického, většinou to není vůbec potřeba. Tak a spoustu lidí si myslí, že Kubernetes vám pomůže, pokud máte ohromnou aplikaci, na kterou denně prostě chodí 10 000 uživatelů a potřebujete real-time škálování. Není to úplně tak pravda, protože těmhle aplikacím to hodně pomůže, ale stačí, když už ta vaše aplikace nebo jako celek se skládá z víc různých částí. To znamená, v momentě, kdy si provozujete nějaký prostě jednoduchý web, tak asi Kubernetes vám nic zvláštního nepřinese. Ale v momentě, kdy například v té aplikaci nějakým způsobem zpracováváte data, což dneska je populární, že každý zpracovává big data, tak už tenhle moment, i když třeba ta aplikace není zase až tak vytížená, tak vám to může v některých částech nebo některé problémy hodně usnadnit. Tak, přednáška bude hodně orientovaná prakticky. Budeme potřebovat tři takové hlavní ingredience na to, aby jsme naší nete aplikaci zprovoznili. Jednak potřebujeme nějaký Docker image, o tom byla předchozí přednáška, takže z toho vyjdu. Pak budeme potřebovat nějaký definice objektů. To můžete vnímat jako nějaký pravidla, jak tu vaší aplikaci zprovoznit, nebo jaký vlastně ta platforma má spouštět. Co všechno má spouštět, kolik toho má pouštět, kdy to má pouštět. A tam v neposlední řadě budete potřebovat nějaký železo, nějaký klastr, na kterém to budete provozovat. Tak, Docker image, o tom byla předchozí přednáška, takže teď trošku přeskočíme. Klastr, v podstatě jde o to, že máte
nějaký sadu počítačů, 1, 2, 50, milion, který jsou pompovaný po síti, mají tam jednoho nebo víc mástrů a nějakým způsobem ten vlastně vidí, co se kde má spouštět a mezi sebou komunikují. Tím, že tam je nainstalovaný Kubernetes, jsou tam na každém vlastně stroji běží maličkatej démon a nějaký jeho služby, tak mezi těma strojema se vám vytváří virtuální síť napříč celým tím spektrem. To znamená, když máte jeden, když máte dva, když máte těch 50, furt tam budete mít jednotnou síť, která vám prostě bude fungovat. A nezáleží na tom, kde vám konkrétně, co běží, kde vám běží, jaký kontejner. Tak, objekty jsou v podstatě hodně podobný tomu Docker Compose. Akorát je tam jeden velký rozdíl v tom, že zatímco ten Docker Compose byl jeden a popisoval všechno, tak tady každý ten objekt, každá ta služba, řekněme, která nám tam běží, tak má samostatnou definici, nějaký samostatný objekt. Ten objekt typicky má nějaký typ, co to je, jestli je to nějaký pod, co je to pod, k tomu se dostaneme za malou chviličku, nebo jestli je to nějaká služba, jestli je to nějaký job, nebo něco podobně. Pak každý ten objekt má název a hodně důležitý jsou tzv. Labels, což jsou nějakým způsobem štítky. Kubernetes je interně používá hodně na určení vlastně, co je co. To znamená, vy se potom na ty objekty neodkazujete většinou pomocí názvů, ale pomocí těch labels. To znamená, že můžete mít víc typů objektů, které spolu nějakým způsobem komunikují nebo souvisí, a ty vazby mezi nimi namodelujete pomocí těch labelů. Tak, a pak každý ten objekt má nějakou jako definici, co vlastně ten objekt má vlastně vyjadřovat, co se má pouštět. Což může být například, jaký všechny kontejnery se k tomu objektu vážou. Tak, takovým úplně základním objektem v Kubernetes je pod. Pod v podstatě je taková kolekce kontejnerů, který spolu nějakým způsobem úzce komunikují, který vlastně se mají vždycky spouštět zároveň. Je to taková trošičku abstrakce nad těma jednotlivými kontejnerama. Představte si to tak, že pokud byste tu aplikaci chtěli provozovat pod Nginxem, nebo Nginxem, pardon, tak Nginx sám o sobě nemá žádný modul pro PHPčko. Potřebujete PHPčko spustit extra vedle něj. Typicky se pouští nějaký PHP-FPM. To, že to takhle rozdělíte, tak má nějaký benefity z hlediska výkonu, z hlediska lepšího monitoringu, co se tam vlastně děje. A celkově to řešení je takový trošku flexibilnější, než když máte PHPčko přímo v Apache. Tak, tohle jsou typicky dva kontejnery, který v 90% případů budete chtít spouštět spolu. Budete chtít spouštět jak ten webový server, tak i to PHP, který bude provozovat tu aplikaci. Takže tady ty dva kontejnery můžete uzavřít do podu a on zařídí, že se vždycky budou pouštět na tom samém místě a budou spolu vlastně budou blízko sobě. Tak a ještě jedna zvláštní věc, kterou on zařídí, tak je, že se oba kontejnery spustí ve stejném kontextu. To znamená, že v tenhle moment, když takhle spustí dva kontejnery, tak má stejnou IP adresu, oba. To znamená, že se vám pustí nějaká obálka, kde vám na jednom portu může naslouchat to PHPčko a na portu vedle vám může naslouchat ten webový server. Zároveň můžou mít třeba i společné úložiště, takže vy k obou těm kontejnerům můžete přidat disk, kde budete mít uložené například obrázky. A zase, jak ten webový server, tak i to PHPčko budou mít přístup k tomu samému úložišti. Tím, že on to vždycky pustí spolu na stejném uzlu, na stejném vlastně místě v té síti, tak tam nejsou žádný velký prodlivy při přístupu a v momentě, kdy PHPčko zapíše nějaký soubor, tak ho hned vidí ten webový server. Tak. Jak jsem říkal, tak ten pod je taková nějaká nejmenší jednotka v Kubernetes, a z něj potom staví další nadstavby. Taková jedna nadstavba je replika set, což je v podstatě spuštění N instancí toho samého podu. To znamená, když máte zatíženou aplikaci, která neběží, nebo neutáhne vám to jenom jeden stroj, tak ji naškálujete, pustíte ji třeba 5 a vyřešíte tak své problémy s výkonem, velmi pravděpodobně.
Samozřejmě ne každá aplikace je na připravená takhle a můžou tam být nějaké určitý problémy a k tomu se dostaneme. Pak další nastavba na replikace tam je deployment, což je další takový trošku zvláštní objekt a ten umožňuje mít těch replikasetů víc zároveň a různým způsobem verzovat. To znamená, že když nasazujete novou verzi, tak on vytvoří nový replikaset, který je z začátku prázdný. A postupně vám bude pouštět víc a víc instancí té vaší aplikace. To znamená, nejdřív vlastně pustí dvě, třeba když budete mít třeba takhle 7 kontejnerů, nebo 7 bodů, tak on nejdřív pustí dva navíc v té nové verzi a když všechno poběží, když budou zdraví, když všechno naběhne, tak teprve schodí dva z té staré verze. Pak pustí zase další dva nový a pak zase, když to všechno naběhne, spustí dva starý. Takže takhle vám udělá rolling update ze staré verze na novou, bez toho, abyste v podstatě zaregistrovali jakýkoliv výpadek. Velká výhoda je to, že po celou tu dobu on monitoruje ty vaše kontejnery. To znamená, že když vám v té nové verzi nějaká chyba, že ta aplikace naběhne nebo uděláte překlep v Docker fileu a najednou ta aplikace není provozu schopná, tak on to zastaví. Vůbec na něj třeba nepustí traffic a zahlásí vám chybu. Když už takhle máte nějaký body, nějaký repliky, nějaký deploymenty, tak je velmi pravděpodobně budete chtít zpřístupnit ostatním. Ať už v rámci toho klastru, anebo ven do světa. K tomu slouží takzvaná servis. Ta v podstatě udělá to, že vám nějakou skupinu těch kontejnerů nebo podů zpřístupní pod nějakou samostatnou IP adresou. Buď v rámci toho klastru, anebo znější. Když to třeba budete provozovat nějaký cloudu, tak vám automaticky dokážu třeba založit load balancer mezi tím. Takže jak vám budou chodit uživatelé, tak ty požadavky se postupně budou střídat mezi těma jednotlivýma instancema té aplikace, který vám běží. Tak. A to rozdělení, vlastně to vybírání, mezi jakou množinou vám ty uživatele budeme rozhazovat, tak probíhá právě podle těch štítků, podle těch labels. Takže když je máte správně olabelovaný a správně všechno nastavený, tak on vám pošle ty uživatele na maximální možnou množinu těch kontejnerů, které jsou schopný splnit požadavek toho uživatele. Tak. Dalším takovým objektem, trošku speciálním, tak jsou config maps a secrets. V podstatě jsou to jenom nějaký key value definice s konfigurací nebo s heslama. Ten config map a secrets se liší v jedné zásadní věci a to, že Kubernetes vám garantuje, že ten secret, kde budete mít různý hesla, tak budou na disku uložený šifrovaně. Takže když někdo doběhne do toho datacentra a vytáhne vám disk, tak se nedostane k heslům do vaší produkční aplikace. Samozřejmě, když vám někdo ten stroj hackne, když se dostane do toho klastru nebo do toho vašeho kontejneru nebo do aplikace, tak se k těm heslům dostane, protože aby ten kontejner běžel, tak tam to musí být rozšifrovaný. Ale v tom úložišti je to zašifrované. Tak. Kde Kubernetes provozovat? Jak už jsem naznačoval, je vlastně dneska skoro každý cloud provider má vlastní službu pro provoz Kubernetes. Když se rozhodnete si to vyzkoušet lokálně, tak oficiální nástroj Minikube vám na lokálním stroji vytvoří maličkatej cluster s jedním jediným uzlem, s jedním jediným nodem. Je to opravdu jako jednoduchý, na zprovoznění stáhnete jeden exáč, pustíte to, on vám to vytvoří virtuální mašinu, podobně jako si virtuální mašinu vytváří třeba Docker, všechno nastaví a můžete začít pracovat. Nefunguje tam úplně všechno, co funguje třeba v tom klastru, což je logický,
Například nebude fungovat automatické škálování, že se do toho on si nevykouzlí další nějaký virtuální stroj nebo další počítač, kde by vám tu aplikaci mohl provozovat, ale na nějaký základní zkoušení toho, jestli všechno běží tak, jak má, to bohužel stačí. Tak, teď bych vám chtěl ukázat nějaký živý demo. Chtěl bych vám ukázat na Google Cloudu v podstatě ze dvou důvodů. Jednak Google Kubernetes tak nějak jako vytvořil, vlastně v laboratoři Google Kubernetes vzniknul. Takže v tom Google Cloudu mi přijde, že má spoustu funkcí, je to krásně zaintegrovaný do jejich prostředí a všechno šlape jako hodinky. Druhý poměrně pěkný benefit si myslím, že Google si za to, že tam provozujete nějaký Kubernetes cluster, vůbec nic neúčtuje. Účtuje vám jenom ty virtuálky, na kterých vám ta aplikace běží. Proti tomu třeba Amazon, tak ten vám naúčtuje každý měsíc $150 jenom za to, že tam máte nějaký cluster. Plus ještě musíte zaplatit za ty výpočetní prostředky, které si od něj pronajímáte. Tak, samozřejmě bude to živý demo, takže očekávám, že zhruba za 5 minut bude globální výpadek celého Google Cloudu. Takže jestli vám tam běží něco důležitého, tak pardon, sorry. Tak, a ještě než přejdeme k té samotné ukázce, tak jenom taková drobnost k tomu rozložení, co vlastně budeme provozovat. Jak už jsem naznačil, ten pod, ta vlastně základní jednotka, je nějaká kolekce kontejnerů. Tady Ondra přede mnou ukazoval provoz jednoho kontejneru, kde byl Apache a v něm bylo PHP. Já jsem se rozhodl, že ukážu trošičku jiný setup, kde bude v kontejneru, v jednom kontejneru Nginx, který bude sloužit jako webový server, a vedle toho bude to PHP samostatně, jako druhý kontejner, nezávislý na tom prvním. Takže já už tady mám v Google vytvořený testovací cluster, kde mám jeden jediný uzel a budu do něj nasazovat nete aplikaci. To bych ji mohl nasadit. Dobře. Je to vidět? Je to vidět. Super. Tak. Takže mám testovací cluster a budu do něj nasazovat nete aplikaci. Vzal jsem si k tomu quick start s aktuálním nete a první věc, kterou budete při převodu aplikace do kontejneru řešit, tak je konfigurace té aplikace. Typicky si ty kontejnery tu svoji konfiguraci, to znamená, kde najdou databázy, jaký tam mají mít heslo, jaký uživatel, kam vlastně mají přesměrovat uživatele na platební bránu a tak, tak si berou z proměnných prostředí. Když ty proměnné prostředí chcete dostat do svého konfiguráku, tak nete na to má takovou jednu pěknou řádku, nebo pěknou direktivu, že můžete konfigurátor říct add dynamic parameters, a říct mu na proměnou env, namapuj globální superproměnou PHP podtržítko env. A to vám přístupní env.něco v rámci konfiguračních souborů. Takže už se na to můžete odkazovat a nete, když bude kompilovat poprvé ten kontejner, tak si sáhne tam, kde se na to odkážete do těch konfiguračních proměnejch a správně se nastaví. Tak, to má takový jeden trošičku negativní dopad, nebo pro někoho to může být negativní, pro někoho ne, a to, že pokud to uděláte takhle, tak v těch environment proměnejch musíte mít všechno například heslo do databáze. A environment proměnný tak občas bývají součástí různých dumpů, a pokud používáte nástroje jako Sentry a tak, tak občas nikdo nastaví, že ty environment proměnný se tam mají posílat. Takže by se vám takhle vlastně ty hesla do produkční databáze dostávaly do systému třetích stran, což není úplně ideální. Proto se to často řeší takovým jedním feedlem, a to, že se nepředává v té environment proměnný přímo hodnota, která tam má být, přímo to heslo, ale předává se tam cesta k souboru,
odkud si to ta aplikace má načíst. A to samozřejmě v nete jde zrealizovat taky. A to, že si v tom vašem konfiguračním souboru můžete takhle nainkludovat PHP soubor. A ten PHP soubor, tak co vlastně jo, return hodnota, tak se přímo dosadí do té konfigurace. Takže vy si můžete napsat pomocnou funkci getenv, název nějaký proměny, která buď zkontroluje, jestli existuje daná proměna, pokud ano, tak ji vrátí, a pokud nereaguje, pokračuje dál a provede kontrolu, jestli neexistuje náhodou proměna podtržítko file. To znamená, že pokud bych chtěl nadefinovat třeba app podtržítko db podtržítko password, tak to nadefinuju v tom kontejneru jako app podtržítko db podtržítko password podtržítko file. A tahle ta funkce to zjistí a načte vám hodnotu z toho daného fileu. Takže potom v těch NVM proměnných budete mít odkaz jenom na ten soubor. A když vám to někam líkne, tak jenom ten útočník nebo někdo, kdo, komu nechcete, aby se vám to dostalo, tak bude jenom vědět, že to je v tom kontejneru uložený, ale protože nebude mít přístup k tomu kontejneru, tak nezjistí vaše restore produkční databáze. Tak. Jo. Tak. Dockerfile tady asi nebudu rozebírat, ten je takový trošičku složitější tím, že tam budu mít navíc Nginx a přímo v tom kontejneru se budou instalovat závislosti pomocí Composeu. Tu prezentaci a ty zdrojáky potom po přednášce nasdílím, takže teď si nemusíte nic opisovat, nic fotit. Tak. A když tohle to budeme chtít asi do toho klastru, tak třeba v Google Cloudu, tak je tady takový krásný tlačítko Connect, který mi vypíše příkaz, který zadám do konzole a on mi za předpokladu, že mám nástroje od Google pro práci s Google Cloudem, tak mi všechno nastaví na to, abych mohl pouštět příkazy a nějakým způsobem interagovat s tím naším klastrem. Tak, základní příkaz, kterým se s cloudem pracuje, nebo s tím clusterem, tak je kubectl. Je to vidět? Nějak, jo. A můžu například getpo, getpods, a on mi vypíše, co všechno v clusteru běží. Teď momentálně ten cluster je prázdný, nic jsem tam nespouštěl, takže tam něco spustíme. Já tedy mám připravený definice nějakých prvních objektů. Zkusíme se nejdřív pustit úplně minimalistický pod, kde poběží jeden kontejner a to Nginx v poslední verzi. Takhle jednoduchá specifikace. Uložím to do YAML souboru. Komu se nelíbí YAML, může použít JSON. Komu se nelíbí JSON, tak asi má smůlu. A pokud to tam chci spustit, tak použiju kubectl, apply, pomlčka F, jakože chci načíst specifikaci z nějakého fileu a dám mu ten soubor, kde to mám uložený. Tak, on je trošku pod a to je všechno, co se z konzole dozví. Kubernetes načte tu definici, zjistit, jaký tam jsou kontejnery, ty kontejnery, ten pod naplánuje na některý úzel v tom vašem klastru, a na něm ten kontejner vytvoří. To znamená, že se tam stáhne ten image z toho Nginxe a spustí se. Tak. Jenom samozřejmě se k tomu teď momentálně žádným způsobem nedostanu, protože jsem tu službu nezpřístupnil zvenčí nebo ten kontejner. Takže si ukážeme i jak na to, ale to si ukážeme ne na Nginxu, ale na té aplikaci. Tak, ještě než spustíme pod s touhletou aplikací, tak musíme vytvořit konfigurace. Jednak tady mám nějaký tajný údaj, který vytvořím jako Kubernetes secret. Na to jsem si připravil malička ten script. Je na to jednoduchý příkaz, kubectl create secret, nějaký název,
A je několik možností, buď ten secret může obsahovat přímo nějaké konkrétní hodnoty, které zadám tady v té konzole, v tom příkazu, nebo mi to může načíst z environment souboru, což přesně jsem tady udělal, to znamená hodnota rovná se, ta klíč rovná se hodnota. A on tady vytvoří definici s těma jednotlivýma secret datama. Tak tady nám to samozřejmě nezobrazí, protože to má být tajný, takže i když se někomu dostanete do té konzole v Google, tak jeho hesla nezjistíte. Tak já tady opatřím někdy číst, nebo ty se jenom jdou vyčíst. Jdou vyčíst, když mám příslušný oprávnění, tak přes kubectl. Si můžu ty data dostat. On mě tady nezobrazí, ale když bych tomu dal nějaký příslušný flagy, například tuším takhle OMO. A dada. Dobrý, tak asi zjistím, jako že vidět, jestli je to zůstává tajný. Pokud máš práva, tak ne. Jo, takhle. Get secrets OMO, tak on mi píše celou tu definici. On tady jediný, tak co, tak jsou base 64 enkodovaný, ale jako, když mám práva, tak si je dokážu získat. Tak, ale jako na tom disku, v tom úložišti to šifrovaný je. Tak, pak si vytvořím takzvaný config map. Ten config map vytvořím z nějaký složky. Mám tady složku config, kde mám logo.neon, kde mám nějaký konfigurační soubor neon. Protože ne všechno se mi potom bude dobře dělat přes ty environment promění. A navíc, když třeba budu nějakou aplikaci migrovat z nějakého jiného produkčního prostředí do Kubernetes, tak není často ve vašich silách úplně všechny nastavení zmigrovat na environment promění. Z tohohle důvodu Kubernetes umožňuje tam přidávat i soubory, které vám potom zpřístupní v těch samotných kontejnerech. Tak. A teď už ten samotný pod bude mít jméno nete, bude mít jeden label up nete a bude obsahovat, jak už jsem naznačil, dva kontejnery. Jeden bude nete podtržitko up, druhý bude nginx. Tak. Použiju image, který mám nahraný v Google Cloudu. V podstatě jsem jenom zbuildoval ten Docker image a pušnul jsem ho tam do přednášku, aby jsme se tady nezdržovali. A jsou tu dvě důležité nastavení. Jedno jsou ty environment proměny. Tak, tím můžu nastavit pro proměnou nějakou konkrétní hodnotu. Buď můžu ji uvést přímo v tom konfiguráku, což ale není úplně přenositelný, nebo si můžu odkázat na nějakou config mapu, nebo na nějaký secret. Takže tady proměnou FDB host načítám z toho nete secrets, který jsem si točil předtím, a do hodnoty se vyzobne hodnota DB podtržítko host. Protože ten secret sám o sobě je v podstatě nějaký slovník, dictionary, asociativní pole klíčů a hodnot. Takže musím uvést, jaký klíč chci do té environment proměnění propsat. Tak, pokud pro nějaký ty víc senzitivní data, tak použiju přidání pomocí toho souboru. Takže použiju ten trik s tím podtržitko file, odkážu se jenom na nějaký soubor, run secrets, nete secrets, lomeno db password, a uvedu v konfiguraci volume mount. To znamená, že on mi do toho kontejneru na nějaký určitý cestě zpřístupní nějaký datový volume, což v podstatě je jenom nějaká prostě složka, kterou naplní z nějakého externího zdroje. V rámci toho kontejneru nebo toho podu se použití volumů dělí, je rozdělený na dvě části. V jedné deklaruju, jaký volumy budu používat, a pak u samostatných kontejnerů uvedu, na jaký cesty se ten volume má namountovat. To znamená, že ten Nginx, protože
vlastně nepoběží žádný PHPčky kód, tak vůbec nepotřebuje ty NVM proměnění ty secrets. To znamená, já mu tam vůbec nebudu mountovat, namountuji to jenom té PHP aplikaci. Tak, další pěkná věc je, že můžu namountovat přímo soubor na nějakou určitou cestu. To znamená, jak si ukážu tu config mapu, která obsahuje ten jeden soubor, tak já si ho namountuji do app.config.local.neon. A když to pak pustím, tak přímo v tom kontejneru na té dané cestě bude ten můj konfigurační soubor a můžu si ho konfigurovat přímo v tom klastru. To znamená, nemusí být součástí toho Docker kontejneru, ale může tam být jako definice objektu přímo v tom klastru, v tom Kubernetes. Tak. Takže zase nasadíme. Tak, teďkon se vytvořil další pod. Tady už je to nete, všechno naběhlo, je to poměrně rychlý, protože už ten image mám připravený. A je tady vidět v záložce kontejner, že tady jsou dva, jedno je Nginx, můžu si třeba zobrazit logy, kde budou vidět logy z toho Nginxu, asi tam pravdě jo. Tady je starý, když jsem to testoval dopoledne. On po najetí vlastně nic nezaloguje. A pak si můžu zobrazit i ty logy z PHP aplikace, kde se zobrazí FP notice FPM is ready. Tak, ale teď pořád nemám žádnou možnost, jak se ty aplikace dostat. Ona běží jenom v tom kontejneru, v té vnitřní sítě virtuální, kterou tam mám. A pokud to chci zpřístupnit pro internet, tak musím vytvořit takzvanou servis. Servis zase je nějaký objekt s nějakou definicí, jednoduchou. Tady budu vytvářet servis typu load balancer. To znamená, že on založí nějaký load balancer, který bude ty jednotlivé požadavky posílat na všechny kontejnery, které tam mám. To znamená, když mi tam poběží jeden, tak to bude posílat jenom na ten jeden. Když mi tam poběží 50, tak on to bude nějaký způsob rovnoměrně rozdělovat mezi ně. Tak. Když to pustím, tak mi to napíše service netel balance unchanged, protože já už ho tam mám, já jsem ho tam vytvořil před přednáškou, protože když to pustíte, tak on zakládá load balance v Google, což může trvat i 5 minut, tak aby jsme se tady nezdržovali, to všechno běželo. Tak ho mám předpřipravený. Ale v momentě, kdybych třeba změnil nějakým způsobem tu konfiguraci, tak on tu definici aktualizuje a musí třeba konfiguraci toho load balanceru upravit. Takže by proběhl nějaký refresh konfigurace a chvilku by to třeba trvalo. Tak a v té konzoli na zvláště services se mi ukáže endpoint, kde na nás vybavne server error krásný. Tak, co teď s tím? Laděnku zapínat asi nebudeme, jsme na produkci, ale nete loguje. Takže můžu použít kubectl exec, což mi umožní nějakým kontejneru spustit příkaz. Takže já si tam pustím bash, vlezu si do složky log, vidím tady exception.log a on mi vypíše tablepost does not exist. Nemám vytvořenou databázi. Tak teď jak na to? Buď pokud mám nějaký skript, tak se můžu připojit do té databáze a nahrát to tam, nebo můžu vytvořit Kubernetes job, což v podstatě pod, který spustí a on čeká na jeho dokončení. V momentě, kdy selže, tak ho třeba restartuje, a v momentě, kdy doběží, kdy dokončí ten svůj běh, kdy úspěšně skončí, tak už ho znova nespouští. Je to prostě na jednorázové úlohy, v rámci například třeba deploymentu, můžete pustit databázové migrace. Což je přesně to, co teď uděláme. Pokud bychom to vytvořili jako normální pod, tak on spustí ty databázové migrace, pak ten příkaz na spuštění migrací skončí, kontejner se ukončí a výchozí nastavení je, že když se ten kontejner ukončí, tak ho restartuje. Takže on by tam ten váš příkaz furt pouštěl do nekonečna. Oproti tomu ten job, tak tam se počítá s tím, že když skončí, tak skončil a je hotovo. Takže mám připravenou definici jobu, kde v podstatě mám nastavený, že v tom kontejneru se má spustit příkaz PHP
pin console migration.continue. Používám tady migrace z Nextras. A pak samozřejmě, když budete zakládat takovýhle job, tak nezapomeňte na to, že i ten příkaz na ty databázové migrace, tak musí mít přístup k té databáze. Takže tady zase mám zopakovanou veškerou tu konfiguraci té aplikace. A pouštím zase ten samý kontejner jako předtím, netapp.latest, který už mám repozitář. Tak. Tak, vytvořil nějaký job. Tady zase ve workload si můžu kouknout. Actionable. Tak, teď jsme se dostali do situace, kdy nemá prostředky k tomu, aby ho spustil. Protože to mám nastavený na nějaký maličkatý instanci, kam se to moc nevejde. A vlastně na té instanci teď on si myslí, že došlo místo v paměti. Nebo že každý vlastně ten pod, který nastavíte, tak on si žádá o nějaký prostředky. Konkrétně můžete nastavit CPUčko, kolik má mít paměti, a v momentě, kdy na nějakém tom uzlu vlastně v tom klastru ty prostředky dojdou, tak už na něj neplánuje další pody. Ale když to provozujete v cloudu, tak máte možnost zaškrtnout si autoscaling, který když ty prostředky dojdou, tak spustí novou instanci. Což se právě přesně teď stalo. Teď tady ten cluster size vyběhnul na 2 a on na pozadí bez mýho vědomí pustil nový stroj, kde se pustí ten můj job a už teď je OK. Tak. Teď když to refreshneme, tak tady máme krásný netek quick start. Tak, kdyby nás zajímalo, co přesně ta migrace udělala, tak se můžeme zase prokliknout na ty logy. A uvidíme výstup z konzole toho příkazu, který to pouštěl. Asi je teď uvidíme, tak pojedu dál, až to nečte. Tak, pak jsem zmiňoval deployment. Ten deployment vám umožňuje pouštět víc verzí aplikace s tím, že ty starý verze nacházejí novýma pomocí nějakého algoritmu nebo nějaké strategie, který se říká rolling update, že postupně po nějakých malých kouskách spouští tu novou a v momentě, kdy je něco v nepořádku, tak to nasazování té nové verze automaticky stopne. A tady už je možnost nastavit počet replik. Replika 2. Tak. Co se týče potom té definice, tak to je prakticky pořád stejná. Jediné, co se liší, je, že zatímco tady v podu bylo přímo specs containers, tak u toho deploymentu je to schovaný tady v template. Protože on ty jednotlivý pody vytváří podle nějaké šablony, kterou tady máte nadefinovanou. A jinak zase ty parametry, všechny ty volumes, tak jsou stejný. Co jsem tady ještě trošičku upravil, tak je, že jsem tady přidal deklaraci toho resources, která říká, že si ten pod má říct o 10 mili CPU jednotek. Což je v podstatě nějaká abstrakce, že kolik výpočetního času ten kontejner sežere. Tak. A když teďko nasedíme ten deployment, tak, já tam mám smazání toho starého podu. Velká výhoda je, že si nemusíte pamatovat, jak se jmenuje, ale stačí, když máte ten předchozí konfigurační soubor, takže /ctl/delete/f/0/pod. YAML a on do toho souboru koukne, jak všechny zdroje tam jsou nadefinované a ty vám smaže. Tak a potom samozřejmě pomocí příkazu apply vytvoří novej. Takže vytvořil. Teď jsme vytvořili deployment a je tady vidět, že běží dva pody. Já se teď přiznám, že ten quick start není úplně tradičně trošičku modifikovaný a to, že tady dole
Serve from nete. Tady je vlastně hostname toho kontejneru, ze kterého se to servíruje. Když to refreshnu na čtvrtou verzi, tak tady je vidět, že to je nete deployment C88D8 blablabla. A pokud to otevřu v anonymním okně, tak je určitá šance, že se dostanu na ten druhý. Což se teďko nestalo. Pořád se to nestalo. Nevýhoda, že výhoda má. Za 5 minut bude vypadat Google, nezapomeňte. A moc se to seká přes cookie? Jo, jo, už to tady je. C88 je stejný, ale tady zatím KQMHK a tady 4KQLF. On to teďko nedělá přes cookie, protože ten load balancer, když se mu nic neřekl o té službě, tak je na úrovni TCP spojení. To znamená, on teďko, to není pomocí cookies, ale je to na základě toho, že to ten prohlížeč má navázaný keep alive spojení se serverem Google. To znamená, kdybych teď, když jsme teď počkali dostatečně dlouhou dobu, tak i v tom jednom prohlížeči mě to může přehodit na jiný stroj. Tak. A samozřejmě máme tady i nějaké přihlašování. Všechno funguje. Ne, nechci LastPass, to je heslo. Tak. Trošičku ale problém je s tím, že v momentě, kdy jsme teď udělali nějakou změnu a nasadili novou verzi, nebo i jenom novou verzi tady té šablony. Když aktualizujeme ten deployment. Tak ta moje session, ty moje informace v session jsou uloženy teď v tom kontejneru. V momentě, kdy aktualizujeme nasadili novou verzi, tak se vytvoří nový kontejnery, který tu session nebudou mít. Takže budeme muset nějakým způsobem i vyřešit ukládání session. Typicky, když budete něco takového nasazovat do klastru nebo kamkoliv, kdy plánujete nějaké škálování, tak v tom kontejneru by neměly být žádný uložený informace. Prostě měli byste být schopný v libovolný okamžik ten kontejner celý zahodit a vytvořit znovu. Kubernetes zase má nějaké možnosti, jak do něj dostat vaše uživatelské data z nějakého třeba úložiště nebo tak. Nebo můžete použít v Amazonu S3, v Google, Google Cloud Storage, nebo jak se to je, Google Cloud Store, kde budete mít všechno uložené. Tak další ještě taková trošičku nevýhoda je, že ačkoliv se Kubernetes snaží vám tu zátěž rozložit mezi jednotlivý uzly, tak nic vlastně teďko negarantuje, že on vám tu aplikaci nespustí dvakrát na tom samém stroji. Teďko tady máme dva uzly, takže tady se pustil na jednom stroji jeden, na druhém stroji druhý. Ale v podstatě není to žádným způsobem garantovaný. Vždyť kdyby mít jeden stroj, který bude mít dostatečnou kapacitu na to, aby mi tam mohl spustit ty dvě aplikace, tak je tam pustí. A v momentě, kdy ten stroj třeba s nějakým způsobem spadne nebo něco takového, tak tam nemám to vysoce dostupné řešení to high availability. To samozřejmě v Kubernetes jde vyřešit tím způsobem, že nastavíme afinitu. Afinita je nějaký mechanismus, který nadefinuje pravidla, jaký pody mají být spuštěny spolu, nebo naopak, jaký nesmí běžet spolu na jednom stroji. Takže tady máme nadefinovanou anti-afinitu, která vlastně říká, že tady ten pod, který tady máme nadefinovaný, na jednom stroji se stejným hostnamem, nebo v podstatě na jednom stroji, nemůže běžet, pokud je tam zároveň nějaký jiný kontejner nebo jiný pod, který má label up nastavený na hodnotu nete. Což v podstatě znamená, že tím vynutíte, že se každý spustí na jiném stroji. Když to teď aplikuju, tak on udělá konfiguraci. Tak teď tady ten nete deployment je v nějakém mezistavu. One of two updated. Udělal jsem to dostatečně rychle, takže jsme se dostali do toho, do té situace, kdy aktualizoval zatím jenom jeden z nich.
Tady se mi zvýšilo čističko revize, předtím tam byla jednička, teď už máme druhou, jeden už běží a druhý se vytváří na nějakým jiným stroji. Tak, teď už dokončil ten update a aplikace běží na nový verzi. My jsme v podstatě v té aplikaci jsme nic neudělali, ale to, že se ty kontejnery vytvořily znova, tak to známe podle dvou věcí. Jednak je tady v té patičce trošičku jiný ID toho stroje, z jakého to běží, a druhé mi to odhlásil. Takže musíme vyřešit ty sessiony. Jednou z takových možností je nasadit Redis, do kterého ty session informace uložíte. Kubernetes zase na to má perfektní věc, který se říká Stateful Set. Je to v podstatě taková obdoba deploymentu, ale ta garantuje, že se vám k tomu, k té jedné instanci, vždycky přimontuje nějaký disk, který bude mít vaše uživatelské data. A v momentě, kdy to aktualizujete novou verzi, tak se vám tam přimontuje zase ten samý disk, zase s těma samýma datama. Takže v momentě, kdy tam chcete provozovat databázy, tak klidně můžete. Můžete vytvořit stateful set a můžete potom v pohodě přidávat další a další instance. Samozřejmě, musíte si vyřešit sami nějakým způsobem vhodnou konfigurací nastavení replikace mezi těma databázema. To za vás Kubernetes nevyřeší. Jsou nějaký addony, který to nějakým způsobem dokážou řešit, ale popravdě jsem je ještě neskoušel, takže já nemůžu nic na to doporučit. Takže, teď jsme si tam teda pustili Redis, který se teďko vytváří. A upravíme si ten local neon. Nastavíme v nete, že session seed handler má být Redis a vytvoříme, řekneme, že to má ukládat na Redis na portu 6679. Tak. Když jsme takhle upravili ten konfigurační soubor, tak musíme aktualizovat config mapu. Což jsme tady přesně udělali, netconfig.config.config. Ten příklad se tady je trošičku složitější, ale jde vyčíst z dokumentace, anebo potom bude k dispozici v těch skriptech. A pak musíme aktualizovat ten deployment. Protože když jsme jenom aktualizovali tu config mapu, tak furt běží ty staré pody s tou starou konfigurací. Aby se to projevilo, tak musíme vytvořit novou verzi, novou revizi toho deploymentu, aby on vytvořil znovu ty kontejnery. Je možnost, aby vám při změně té config mapy aktualizoval i ty soubory v těch jednotlivých kontejnerech. Ale problém je třeba v tom, že Nete má cacheování, který jednou zkompiluje ty konfigurační soubory a pak si to pamatuje pro zrychlení. Takže bychom buď museli nějakým způsobem složitě tu cache smazat na produkci, a nebo prostě založíme novou verzi, aby se ta cache smazala sama. Tak, teď už. Se všechno nasadilo. A to, že se to ukládá v Redisu, tak poznáme poměrně jednoduše, buď bychom se tam mohli kouknout, anebo zkusíme nasadit ještě aktualizovanou verzi, aby se vytvořily nový kontejnery. Tak. Probíhá zase update. Už tady ze 4. Ale už teď pravděpodobně jo. Teď se nám dole změnilo ten název, z kterého to běží.
ale pořád jsme přihlášeni. To znamená, ty session informace jsou teď uložené v Redisu. Tak, to je všechno, co jsem si připravil na ukázku, takže pokud si chcete Quick Start rozjet v distribuovaném, plně replikovaném High Available prostředí, můžete. Tak, Kubernetes jo, má samozřejmě další možnosti, které jsem tady neukazoval. Jednou z nich je vytvoření takzvaného Ingress, který založí na konfigurovaný load balancer. Vy si tam můžete nastavit, že na doméně example.com má běžet nějaká jedna sada, jedna sada kontejnerů nebo podů a na example.com lomeno blok má nějaká druhá sada. A on nakonfiguruje ten load balancer v cloudu, nebo pokud to budete provozovat na vlastním železe, tak vám může nakonfigurovat třeba Nginx nebo Trafic je poměrně populární server, tak aby vlastně všechno odpovídalo té konfigurace, kterou tam uvedete. Potom se to zase všechno konfiguruje pomocí nějakých objektů v tom Kubernetes, takže v momentě, kdy tam budete chtít rozjet třeba example.com lomeno e-shop, tak tam jenom přidáte nový pody, přidáte tam novou konfiguraci, on tu konfiguraci načte, překonfiguruje se a všechno vám běží s tou novou konfigurací. Tak, další poměrně zajímavá věc, tak je horizontal pod autoscaler, který dokáže sledovat nějaké metriky z nějaké určité skupiny podů, například využití CPUčka, a pak zajistit, aby ta metrika byla na nějaké uvedené hodnotě. To znamená, že pokud máte aktuálně využití 40% na všech těch podech a chcete, abyste měli 20, tak pravděpodobně je potřeba přidat nějaký nový stroje, nějaký nový repliky, aby se vám ta zátěž rozložila. Umožňuje to buď sledovat nějaký systémový zdroje typu to CPUčko, paměť, tak je možnost tam dostat i vlastní metriky, například průměrnou dobu odezvy a tak. V podstatě potom už je na vás a na té vaší aplikaci, jakým způsobem ji chcete takhle škálovat. Ale to vytváření zaběhu nových podů, rušení, které už jsou nepotřební, tak to za vás zajistí ten horizontal pod autoscale. Zároveň, když máte povolené to škálování toho klastru v cloudu, tak vám zajistí i vytváření nových strojů a rušení těch nepotřebných, abyste zase platili co nejméně, abyste neměli zbytečně zdroje, které nevyužíváte. Tak. Pak má spoustu dalších věcí, například ty vaše kontejnery umí kontrolovat, jestli jsou zdraví, jestli odpovídají v momentě, kdy ne, tak je restartuje. Umí, no má podporu pro definování vlastně vlastních zdrojů, že si tam nadefinujete nějaký vlastní typy podů. Umí dělat federaci napříč klastrama, že můžete spojit ty síťové prostory dvou klastrů, můžete mít část aplikace v Google, část aplikace v Amazonu, část aplikace v DigitalOceanu. Umožňuje nastavovat různý parametry sítě, různý prostě politiky, kdo může komunikovat s kým a spoustu dalších možností, které tady nebudeme rozebírat. Tak, závěrem. Zprovoznili jsme si malou nete aplikaci. Pokud máte tu aplikaci v kontejnere, tak to není nic složitýho. V podstatě stačí napsat nějaký malý konfigurák, zamyslet se nad tím, kde jsou uložený data, co k tomu budete potřebovat, pustit pár příkazů a jede to. Samozřejmě, musí na to ta vaše aplikace být nějakým způsobem vhodná. Pokud máte prezentační web, který není nějak extra zatížený, tak vám Kubernetes nic extra nepřinese. Ale pokud máte něco trošku složitějšího, zpracováváte data, nemáte například dopředu úplně jasně danou představu, kolik v jaký okamžik budete potřebovat strojů na to, abyste tu zátěž odbavili, tak v ten moment může být Kubernetes velice prospěšný. Tak, to je ode mě všechno. Jsou nějaké dotazy? Ano. Tak mám asi 100, jsem nadšený, ale takhle, zajímalo by mě to scaleování, když způsobem množím ty kontejnery. Co když na to nemám, nebo co musím dělat pro to, aby aplikace vlastně takhle fungovala? Když třeba měním nějaký objekt, či dávám soupěžky do databáze, tak ten pevný mi to změní a ten ostatní přece musí salát. To se musím zjistit, když se dělá hodit, když je nějaká složitější věc.
Jo, ta aplikace vůbec by měla být navržená a vyvíjená tak, aby tohle to nedělalo problém. To znamená, třeba ty migrace databáze by měly být vyřešený takovým způsobem, aby byly zpětně i dopředně kompatibilní. To znamená, než se vůbec nasadí nová verze té aplikace, tak by měla proběhnout například migrace té databáze, která mi tam ten soupeček přidá. Mm-hmm. Ale zároveň to přidání musí proběhnout takovým způsobem, aby ty staré verze aplikace, aby je to nerozbilo. To, což jako z logiky věci znamená, že mezi těma verzema by se neměly mazat sloupečky. Že smazání sloupečku by mělo být dvoukrokový. Nejdřív založím novou verzi, která už ten sloupeček nevyužívá, a pak založím ještě jednu verzi, která ten sloupeček smaže. Aby se tam nebyla vlastně aby tam nebyl konflikt mezi tady těma verzema. Je to spíš taková jako řekněme filozofická věc, nejde říct nic konkrétního. Záleží to hodně na té aplikaci, ale nějakým takovým prostě způsobem to jde dělat. Zajímalo by mě, tady se zmínil samý cloudy od Amazonu a podobně. Je reální stav, udělal si svůj vlastní stojem, nebo je to úplně mimo? Je to naprosto reálná věc, provozuje to tam většina Hanurajka. Mají vlastní stroje, na kterých mají rozjetý Kubernetes. Jak jsem zmínil ten Minikube, tak k tomu je ještě pomocný script bokem, který stačí pustit na každém stroji a on tam nainstaluje všechny ty potřebné závislosti. Jenom to trošičku pozor na to, že je to poměrně dost závisí na určitých verzích Docku a pár systémových knihovnách. To znamená, v momentě, kdy tam něco takového budete instalovat, tak je potřeba si zkontrolovat, jestli ten stroj splňuje tady ty požadavky. V momentě, kdy tam bude nějaká nepodporovaná verze, tak ten script většinou hodí jenom warning, ale povede si to nainstalovat. A to, že něco třeba nefunguje, tak to se dozvíte až třeba později. Takže je dobrý si to dopředu zkontrolovat. Ale jinak není na to, není to vůbec vlastně žádný problém. To pak je odběr, když jsem taky vedle, taky to běží. Jo, já se podívám tady. Ještě ten poslední dotaz, asi už přetečný rancher, který vlastně se stará o běh nějakých doku kontejnerů, tak tohle tu podporu už sobě má. A znamená to, jestli se to nikdo neprovozoval, že vlastně vám tyhle ty cloudy věci řeší za mě, nebo když připomínám, víte, asi to už je. Já jsem tak jako testoval, jako bez těch Kubernetesů více mě to taky řešil, spoustě dělat těch věcí, ale zase třeba ho rozběhat úplně jako, když se rozběhám Google, tak se musím jako řešit sám, že jo, zpravovat sám, řešit se aktualizace všeho. Takže jsou to dvě technologie, které jako jedou podle mě trošku vedle sebe, a někdy se překrývají. No. Tak, ještě nějaký dotazy? Ano? Je to fajn. Vzpomínám si, jako to, když jsem tam zda úplně slyšel, jak třeba v MOLu, jako na tom jako jedou svůj infrastrukturu, tak úplně mi to dává smysl, že fakt jako rozdělíš to na nějaké jako mikroservisy a jsou to distribuce jako takhle super. Co mám jako dotaz vlastně v rámci toho Dockeru, když jsme to poslouchali na tom lokále, ta databáze, může si rozjet vlastně v tom svém kontejneru, data si hodit do nějakého folderu. Ty jsi tady taky takhle ukazoval a mě spíš zajímá, jako jestli to, kudy má by se to mělo jít, anebo spíš bys doporučoval ty databázové věci využívat ty služby těch cloudů. Nevím přesně ty jména těch služeb, ale že AWS to nabízí Postgres as a service, MySQL as a service. Takže vlastně ty máš potom jakoby data mimo tu svůj kubernetovou záležitost a vlastně víš, že ty data jsou vždycky jakoby safe. OK, je to zaplacené jako tou cenou, že tam je to asi dražší, ale jako ta bezpečnost, protože data jsou pro mě jakoby to nejcennější a jestli mi spadne prostě aplikace a rozjedují o 3 vteřiny později v jiném cloudu, jako je fajn, ale ty data, když se mi toto na to nepodaří, tak to není fajn. Jasně. Já osobně si myslím, že je to spíš takový hodně na rozhodnutí podle velikosti té aplikace. A já osobně bych začal tou cestou, že když ta aplikace, ten můj startup začíná, tak typicky chci mít náklady co nejníž. To znamená, a většinou mě to utáhne jedna databázová instance. Takže bych šel tou cestou třeba úspory a sprovozit to v tom cloudu a dát třeba hodinku navíc na řešení zálohování a tak. A velká výhoda je, že ono to
není úplně jako uzavřený v tom cloudu. Ono i tady u toho Redisu, co jsem zakládal, tak on se mi v Google Cloudu vytvořil reálně disk. Tady je nějaký storage a tady vidím, že tady mám Redis data Redis 0. Takže to je vlastně disk, který já si můžu přimantovat nebo připojit k nějakému jinému virtuálu. Takže v momentě, kdybych potom dělal tu migraci, třeba na tu větší platformu, která bude samozřejmě dražší, tak by si připojil ten disk a ty data si natáhnul odsud. Samozřejmě, pokud těch dat prostě bude hodně, tak dává smysl už od začátku prostě začít v té manažované službě v práci toho cloudu. Mám ten disk, jakože taková ta pravda, tam, kde jsou toho výčnosti, kde to MySQL, tak tam budou ukládat si ty data. Jak moc je, nebo kolik existuje hodně jednoduchý CES, jak tohle můžu omylem smazat? Hodně. To si myslím, že právě jako takový, jako čeho bych se bál. Ale zase úplně stejným způsobem to můžeš smazat i v té manažované službě. To jo, ale to mě tlačítko obnov, je to před minutou, před hodinou. Jasně, jo. Takže tady asi to není. Tady to samozřejmě není, pokud si to nedodělám. Takže jako pokud zase až třeba tolik nevyšším tu cenu, tak bych šel rovnou do toho, že si tu databázi rozjedu někde bokem. Což ostatně já jsem udělal i tady. Já tady mám puštěnou SQL od Google, kde jsou uložené ty data, abych to nemusel zprovozňovat v tom Kubernetes na jeden klik. No jako stejně, tak si můžeš tu databázi rozjet klasicky bokem. Tak. Prostě si dáš cluster Postgresu a připojíš se na to s toho. Já hodně čtu dokončení právě, pokud úplně nejsme limucenáty a podobně, tak spíš využiju ty manažované služby, než se to stavit sami, protože jakoby iluzie databázy, versus iluzie nějakou na té aplikaci, jakože se to je rozdíl. Jo. Ale jaký je tam rozdíl s cenou, že to pojedu u sebe na manažování, teda na to nejít manažování nebo u sebe na ničem, tak je tam opravdu tak má nějaký rozdíl? Hele, záleží cloud od cloudu a sleva od slevy a instance od instance, ale typicky typicky to stojí zhruba dvojnásobek, ta manažovaná služba. Třeba u Amazonu, fakt v momentě, kdy si rozjedeš vlastní stroj a v momentě, kdy si rozjedeš tu instanci v rámci toho RDS, tak ta RDSka za stejný výkon v podstatě stojí dvojnásobek. Ano, je trošičku líp optimalizovaná, je vyladěná, ale v momentě, kdy třeba dělám migraci z nějakého jiného produkčního prostředí, kde tu databázi mám nějakým způsobem optimalizovanou a mám tam nějakého databázového specialistu, který to dokáže nastavit na to novém prostředí, tak dává smysl vzhledem k úsporám toho zjet po vlastní ose, prostě na vlastní instanci. Pokud toho specialistu nemám, tak asi je lepší, než ho platit, také zaplatit o pár dolarů navíc na té instanci přímo od nich. Mám ještě třeba nevýhoda, že často těch cloudů je strašně složitý dopředu predikovat, kolik je to bude stát. Že když si to rozjedeš na vlastně prostě jednom prakticky VPSku, který má nějaký počet rampy, nějaký to vše podprocesor, tak víš, kolik znovu budeš platit. Ale u těch, u toho RDSka, nebo prostě u těch, kteří třeba platí za IOPSy a nebo se platí třeba za počty dotazů u nějakých věcí, a to není, myslím, už ani u Amazonu, ne? To je hodně takový jako složitý, tady bych už úplně nezaběhal. Jo, ale každopádně jako, je to blbě spočítat dopředu, že tě to pak může dost trefnout krutě třeba překvapit, až pak přijde faktura. Takže si to zkusit nahlídat. Tohle to navážu, protože jestli cítí ten strach, dá ti to do cloudu, jestli cítí ten strach z té ceny. Jak se to chová, když někoho chci napadnout ve smyslu, vím, že to má u Amazonu, tak mu to prodražím a nějakým způsobem ho najdu požadavky, které jsou náročné na čas a budu mu tam posílat nějaký čel. Když se to zjedeme. Přesně takhle to uděláš, no. Jo, přesně takhle to uděláš. Tam jsou nějaký budžety, které můžeš nastavit. Tam je nějaký limit, který si můžeš nastavit u Amazonu. A když ti to překročí, tak ti to minimálně pošleme. Takže potřeba je třeba zasáhnout. Jsou tam nějaký budget, který si nastavíš, protože chci měsíčně platit milion dolarů. A prostě, když to vyčerpáš první den, tak hold, asi tu aplikaci vypneš, ale... No, jako můžeš to pošlet do notifikace o tom, že prostě to přihodilo nějak určitě. Jo, a navíc je určitá šance, když to nebude nějaká extra náročná operace, když to bude prostě nějaký dotaz na nějakou náročnou stránku, tak těch požadavků bude muset být takový objem, že to ten Amazon detekuje a minimálně to prostě nějakým způsobem vyhodnotí jako útok a notifikuje toho vlastníka v tom mírnějším případě, v tom horším případě ty rovnou zařízne. Ušetříš peníze. Tak.
Jo, já jenom tím databázím, ještě jsme nějaké vlastně migrovali databázi z Amazonu, z mašin na hostovanou a ten tooling nám to vynahradil, takže jsme mohli jít na nižší instance, protože jsme je to líp optimalizované, odhalili jsme tam nějaké optimalizace, takže v výsledku nás to vyšlo levněji, než když jsme z toho stovali sami, nemluví o těch updatech, takže to nemusí být úplně jenom z toho, z té ceny, ale ta cena je úplně ta jim, takže nestrávíme tolik času na tom operational té databáze a mohli jsme jít na nižší instance za nižší cenu. Než takže jsme měli. Ty data, co se dostávali, ty monitory a podobně, tak to byly nějaký zaaplikované dotazy a podobně, nebo jaká byla povaha těch zjištění? Jednak pomalý dotazy, jednak nějaký reporty a jednak co se týče toho, tak updaty nás už nestály půl dne práce, protože vyměnit servery, počkat, než se dosynchronizují, tak je otázka pár minut přímo v tom toolu a zároveň jsme zjistili, že i performačně to prostě běží rychleji a neskoumali jsme teda proč, protože už jsme byli rozhodlí o tom, že jako přejdeme a to nejhorší scénář byl, že budeme pak i o 20% víc, což jsme byli schopni jako přijmout a jsme o to šli, ale skončili jsme, že platíme 80% ceny, než když jsme to měli na třech vlastních serverech. Mm-hmm. Ale to celkově, jako máme i podporu, něco se get, nemusíme řešit, napíše na podporu, podpora to řeší a nestrávíme 2-3 dny nad tím zjišťováním proč. Což mi přijde při ceně programátora jako to zajímavé. Mě nejdůležitější je ta cena té vlastní práce, když se můžeš věnovat na tu svůj. A já si můžu mít ještě dotaz, protože vždycky, když posloucháš jako historky Kubernetes, byla to zábava, všechno je super. A moc se líbil Mol, když řekl, jako to bude, no má to i své neduhy, že když se tam něco jako rozbije, tak se to rozbije celý a je to fakt jako nějak se jim rozdrátovali ty právě si zeměř a podobně. A byl to jako hodně velký takový jako problém výpadek a potřebuješ to vyřešit. Máte vy nějaký takový jakoby fuck up nebo něco takového, co vás jako ponaučilo, na co si máte dávat pozor? Jo, ale ne v přípravu na produkci. Vlastně když jsem zkoušel si rozbírat lokální cluster pomocí těch nástrojů, tak jsem klonoval virtuálky a zjistil jsem, že když jsem je naklonoval virtuálka, tak se sklonovala i MAC adresa a to situování se prostě úplně totálně rozpadlo. Ale to je v momentě, kdy jsem si to bylo nějakým způsobem při vývoji a v produkci bych asi nic takového nikdy nedělal, že bych chtěl prostě naklonovat virtuálku 1:1, nakopírovat disk a všechno. Takže přímo z té produkce žádný takovýhle fuck up nemáme zatím. A myslím si, že i tím, že to provozujeme teď momentálně Google, který s tím přece jenom má jako docela vyladěný a má s tím hodně zkušeností, tak si myslím, že ta šance, že se tohle stane, je poměrně malá. Samozřejmě, v momentě, když to budu provozovat nějakým vlastním železe, tak zase jsem u toho, že počuju nějakého toho správce, který se o to bude starat, který tomu rozumí. Jo. Ale jako tohle je řekně takový jako manage databáze, tak tohle je manage Kubernetes. Yes. Taky jsi zmínil MAC adresy, myslím, že oni taky právě zmiňovali tenhle stavice, takže to je taková věc, která je tam jako asi to nejchoustivější, co se tam může jako prosto, nebo nečetl si, neslyšel si, jako, že stalo se někdy nějaká urban legend, tak to něco. No, nevím, ale každopádně ty MAC adresy, vlastně ten síťový prostor, co tam je, tak on se vlastně rozkouskovává na ty jednotlivé stroje. A to se probíhá právě podle té MAC adresy. A venče, kdy tam dojde prostě k té kolizi, tak se ta síť prostě rozpadne. Že tam je prostě nějaká taková ta kolize. Ale, jak říkám, nevím, jestli se to stalo ještě nikomu dalšímu, jestli říkáš Mol, že jsi měl problém, tak ale možná bych hledal spíš nějaký třeba procesní fuck-up typu kopírovali jsme VPSka nebo no, něco takového. Možná to bylo taky na produkci, ale právě jakože se to takhle jako celý prosto a pak řešíš právě takovouhle jako komplikovanější jako záležitost. Může se to stát, no. Zase jsme u těch databází, no. Podobný princip. To mě, když to běží na Docker, tak on Docker sám o sobě takový choulostí. Třeba všem jednou podařilo spořit náš dřeba. Na český mě produkci, CIčko. Tím, že jsem dal update a zaktualizoval se kernel v nějakou setíkovou verzi a prostě Docker s tou verzí nejel vůbec. Takže když to povede zpátky, nejel to zmůže. Jo. Rozbít se to může dost. Yes. Je to poměrně taková jako systémová věc, a je to třeba to fakt mít otestovaný, jo. A poslední možná dotaz. Aha. A tebe vnímám jako programátora. Možná už jsi jako vyrostl, jako že třeba už neprogramuješ a děláš jen takovýhle jako DevOpsy, nebo že tam vnímám trošku jako ten posun toho klasického programátora.
já nevím, jak to říct zjednodušeně, že už program, ta role toho DevOpsa tam začíná být jako fakt jako důležitá. Že prostě jako tam je člověk, který se stará o tu architekturu jako tohohle z toho rozložení a třeba už tolik neřeší jako potom ten vývoj. Jako, nebo myslíš, že je to ještě unesitelné jako v rámci toho, jako tak programuji to a ještě tohle z toho jako zvládám, jako dělat fakt hodně dobře. Já si myslím, že to do určitý míry unesitelný je. Je to v podstatě, záleží samozřejmě na rozsáhlosti ty aplikace. V podstatě ty konfiguráky, ty nebyly žádným prostě způsobem složitý, všechno se tam chová poměrně jako predikovatelně, má to dobrou dokumentaci, takže za mě i jenom prostě programátor, který trošičku víc vidí do té kontejnerizace, do toho dokolu, tak to dokáže navrhnout a dokáže to provozovat. Samozřejmě tím, jak prostě ta aplikace bude růst, bude komplexnější a bude náročnější, tak dává větší a větší smysl na to mít buď dedikovaného člověka, který se o to bude starat, anebo někoho, kdo přijde a udělá konzultace, navrhne to řešení, pláce programátory, prostě takhle to dělat nebudete, dělejte to takhle a je to. V podstatě já, když jsem si prostě vyzkoušel nějakou prostě tu minimální konfiguraci, tak jsem z ní mohl vycházet a jednotlivý prostě ty komponenty té aplikace skládat dohromady jako skládačku a neviděl jsem v tom jako žádný velký problém. Takhle mimochodem zase třeba funguje i ta Hubreka, tam taky ty vývojáři nějakým způsobem jsou zodpovědní za běh těch jejich mikroservis. Hmm. To znamená, že nějakým způsobem lehce musí vidět do toho Kubernetes a mít i přesah do tohohle toho oboru. Jo, zase je to aplikace od aplikace, takže když to bude něco ne extra komplexního, tak si myslím, že v pohodě ten programátor, částečně kousek DevOps, si myslím, že je snesitelný. Myslím si, že tohle je jedna z těch jako lepších variant, že tam je vlastně nějaký konfigurák, všichni programátoři mají rádi konfiguráky a podle toho se to všechno chová. Myslím si, že je to lepší je spravovat nějaký produkční server. Tak. Já to už jenom. Tak jo. Tak jo.